Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 45. 8. 39. 46. 4. 50. 15. 18. 19. 66. 72. 5. 74. 48. 12. 57. 52. 75. 6. A číslo 24. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 1, 2, 8, 6 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.